Ještě jsem chtěl dodat, že na konci je takzvaný extra vstup, ale to už jsem vám řekl hodně, takže dokoukejte prosím vás video a uvidíte takový vlastně extra vstup, kde jsou různý triky. Takže jo, čau. Ahoj lidi, tady je Skeleton, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude vlog z Hurricane Factory. Takže jestli kdo neví, co to je, tak je to, že vlastně jste v takovým tunelu, se tomu dá říct. Ne jako, že tunelu takhle, ale nahoru, jako sloup. Jo, takový prostě, když to tak vezmete, tak je to takový průhledný sloup, kde na vás takhle ze spoda fouká takový větra, který má strašnou sílu. Větra. A vy letíte a je to jako simulátor parašutistování. Jo, asi jsem to řekl dobře, já nemůžu mluvit, sorry. Takže, jo. Tady budete mít záběry z cesty a my jdem na to, teda ještě bude to Hurricane Factory v Letňanech, takže jdem na to, užijte si video. Takže lidi jsme tady a jdem lítat.